Zápas o naději, tak by se dal nazvat ten poslední duel dnešního vysílacího programu, protože Inside Games už podle spreadsheetu, už podle toho, co jsme mohli vidět u Krevci v Excelu, tak mají jenom lehce přes 1%, že se ještě dostanou do playoff. Samozřejmě je tam hodně těch proměnných, je tam strašně moc možností, těch zápasů zbývá už hrozně málo. Prostě a jednoduše, Inside Games potřebují všechno vyhrát a potřebují, aby jim prakticky všechny ty scénáře vyšly. Je jich strašně málo, uvidíme, jestli se jim to povede. Musí tady začít proti Dark Tigers, prohra už by je odsoudila k tomu, že do playoff nepostoupí. Je to tak, Inside Games teď čeká hodně náročný úkol a samozřejmě zase si myslím, že třeba ING teďka můžou hrát v trošku větší pohodě, když už ví, OK, jako když ze sebe vyžímají maximum, tak třeba to ještě, nebo teď musí se vyhrát každou hru a doufat, že se ty scénáře pro ně vyplní, ale zase bych řekl, že i když hráči, nechci jako říct, že teďka už si řeknu, ne, tak to už asi nedáme, jak se na to vykašlem, ale teďka už hráči, pokud mají takovou tu špetku toho realismu, tak ví, ale nedařilo se nám, teďka je prostě naše poslední šance, dáme do toho všechno, třeba když se jako zadaří, tak to vyjde, ale zkrátka jsme v hodně obtížné pozici. DTG, ti jsou na tom o něco lépe, protože pokud hlavně DTGka zvítězí, tak jak jsme říkali, tak dorovnají Brut, doženou Sinners a budeme mít rovnou tři týmy po těch čtyřivých hrách a ještě se nám to docela solidně zamotá. Jdeme tady do samotného draftu, The Inside Games s preferencí na Gwen, že ten Champion Open taky skoro vždycky vydáme. Na ten first pick Flood se vrátí na svého Lee Sena, z čehož já mám velkou radost, určitě. Protože Floodu Lee Sen, to je velká paráda, to už jsme mohli vidět třeba i během našeho zimního splitu minulý rok a Jin, kterého si získá Promise Inside Games, Leona je ten jejich preferovaný tank support a nejspíš bych čekal, že teďka bude doplněna o svého Maxmana. Preference tedy na Leonu v rámci těch picků mě neúplně překvapuje, pokud teďka tedy právě přijde nějaký ten Marksman, který by tam typologicky seděl. Už tam máme Jinx, máme tam Varuse, proč ne, za mě v pohodě. Je to champion, který samozřejmě dokáže tou rangí konkurovat Jinovi, je to champion, který dokáže být safe, který toho imobilního Jina bude trestat. A už jsme tady jednoho Varuse dneska viděli, samozřejmě od Dennyho, který ho má výbornýho. Vidíme, jak na tom Shea. No a teď odpověď od Dark Tigers. A řekl bych, že proti Leona Varus kombu tak je Brom zrovna tou lepší odpovědí, protože Jina dokáže ochránit, dokáže ho odpílovat. I mobilního Varu se dokáže potrápit podobně, jako třeba Leona právě Jina, nebo Varus právě Jina. Takže za mě dobrý. Máme tady napikováno na top, na botlinky a jednoho junglera. V rámci té jungle, tak tam možná Demro, jako hráč, který tam má, co se týče toho setupu Inside Games, opravdu hodně zkušeností, tak možná bude chtít vzít nějaký dobrý matchup nebo dobrého čempiona, se kterým bude moct ovlivnit tu hru. Jinak samozřejmě tam ještě ty piky můžou fungovat pro Staníka. Staníka známe jako hráče, který se nebojí vzít třeba Yoneho, třeba Yasua. Diana Yasuo podobného. Je open. Kdyby třeba Anži chtěli. Ta kombinace samozřejmě by tam za mě seděla docela dobře. S tím, že oni ještě navíc budou mít právě tu možnost double pickovat, takže já tady očekávám, že by tady prostě přišel v jedničce jenom Yasuo nebo jenom Diana Dark Tigers. Leda v banu, tam by mě to nepřekvapilo, tam by to klidně mohlo přijít. Se na druhou stranu, pokud by si měl Dianu a Gwen do jednoho týmu, tak by to bylo fakt jako hodně ten vyžad na tu kombinaci a na tu iniciaci. Ban Viktora a Syndry tedy jasně ukazuje, že nechtí Dark Tigers nechat tyhle kontrolní vydaře a sami možná zamířit pro Orianu. I v rámci toho, že je tam teďka vybanovaný Korky, tak by ta Oriana už byla poslední z té asi nejklasičtější velké čtveřice, co tam teďka momentálně na midu vídáme. Hodně mi chybí třeba Witpoint Masters oproti LEC, větší preference na Vex, to by za mě taky bylo zajímavější. LeBlanc, taky je logický ban proti Sumimu. Jako za mě tady zbývá do blind picku asi ta Oriana, pokud by tady DTG chtěli preferovat mid. Pokud ne, OK, můžu jít pro Ryze. Samozřejmě Ryze v rámci jeho setupu, který teď funguje podobně jako třeba Twisted Fate během těch rolí v hrách, tak za mě asi dobrá volba, pokud by si chtěl být opravdu agresivní s Lee Sinem, aktuovat tu botlinku. Hlavně Leona a Varus, ti se dají opravdu dobře treslat na těch divech. Určitě, jo. Rakolem botlane, to bych klidně přijít mohl, abych řekl, že třeba si DTG otevřou možná ještě lepší cestu na hru kolem topu, protože i když jako Jhin ten setup má, tak Braum není jako úplně to nejlepší, co můžeš jako chtít jako support, a tam bys třeba měl či Nautila, kdyby se jako vyloženě chtěl divovat a trestat bot. Takže já si myslím, že DTG budou teďka hodně usilovně hledat nějaký counterpick do té Gwen, i když zase counterpickovat Gwen, to víme, že jako není jen tak, najít nějaký dobrý matchup do tohohle populárního metapiku je hodně obtížný a kolikrát jsi rád, že vlastně pikneš něco, co proti té Gwen jako přežije.
vyhraje a bude to v pohodě. Natož do ní vzít něco silného, co je opravdu zlá nepotrestat. Inside Games tedy doplní tu kompozici tradičně, nikoli Yasuo a Diana, ale je to Orianna, která má příjemný matchup do Ryzeho. Dává mu outrange, ale pořád Ryze bude moct dát ty své roamy a ty proaktivní playe na sidelinkách, různý divey a prostě dostat zbytek svého týmu napřed. To měl být ten hlavní úkol pro Ryzeho. A Demro bude na Volibearovi, potom co jeho Zinzao byl zabanovaný, tak agresivní early game jungler, který může už tu hru rozjet v early game a DTG, opravdu si připravili nějaký ten spicy counterpick, něco, do čeho se dá hrát. Je to riskantní a není to úplně garantovaný, ale DTG tohle tuhle hru budou chtít sát skrz toho Jaxa. Jo, ten Jax samozřejmě je do toho matchupu s Gwen, která hodně závisí na těch autoatacích. Dobrý, do těch dalších tradeů určitě taky. Já se tady u DTG možná trošku obávám frontlinky, která pokud bude tvořená jenom Bromem, tak v těch frontu back, tak tam bude opravdu hodně nebezpečný právě ten Varus, právě ta Orianna a třeba Volibear, ale ona bude kupovat více času. I s tou Gwen, zase na druhou stranu, ta kompozice se mi líbí, ta kompozice je proaktivní, je tam hodně catch potenciálu, je tam právě ten dobrý tlak teď i na top lane. Ta je věc s Jaxem, samozřejmě to je něco jiného, to půjde velmi dobře. Na druhé straně Inside Games mají za mě velmi tradiční tu kompozici. Prostě víceméně klasika, podobný komp jsme vydávali v rámci třeba minulého roku hodně často, hodně se opírá kolem té mety, která je teď. A bude to zaměstnat hodně na tom Varusovi, jak se ho podaří aktivovat, protože tam existuje scénář, kdy TG tak moc potrestají botlane, že Inside Games budou bez Varuse, budou bez AD carryčka, no a budou bez damage, dokud Orianna nedoskaluje. A to by za mě byl problém, protože v tu chvíli Inside Games prostě nemůžou fightit o objektivy, nemůžou fightit o nějakou early obranu turret. Hlavně i proto, že ta Gwen prostě proti tomu Jaxovi, tak asi podle plánu DTG bude trpět. Jo, Gwen to nebude mít jednoduchý a je to rozhodně na takový úkol pro Trungio, protože i kdybych, když teďka budeme ignorovat ten matchup nebo celkově i ty drafty, tak zatím Trungy za mě neměl úplně dobrý split v Inside Games. Přijde mi, že jeho výkony byly aspoň trošku pod moje očekávání, protože já jsem ho vnímal jako docela talentovaného top lanera, ale jeho vstup do IRL nebyl zase tak úplně nejlepší. A když to dáme do kontrastu s Champnem, tak i když Champn, nechci říkat, že byl jako nějak úžasný nebo bezchybný, ale hlavně začátek splitu byl od něj super. Jako Champion byl schopný mít obrovský impact na několik her, když dostal svoje picky a Jax by mohl být určitě jedním z těchto picků. Takže i co se týká výkonu jednotlivých top lanerů, tak pro Trungio to bude náročný, bude na té weak side, nejspíš nebude dostat moc pozornosti od svého týmu a Trungy se teda musí poprat tady s touhle nelehkou situací, ve které se on ocitne na základě těch draftů, aspoň pokud se ta hra odehraje podle našich předpokladů, což by ale měla, protože opravdu, jak ty jsi říkal, Varus, Leona, to je dvouka, která musí být aktivovaná, potřebuješ hrát agresivně, získat si nějakou výhodu. A ta by měla Inside Games protáhnout skrz to early game, s tím, že Inside Games mají vždycky založeno na solidní teamfighting, takže i kdyby se třeba ten Varus nedostal zas tak napřed, tak DTG rozhodně jako nemají něco, co my bychom mohli nazvat teamfight kompozicí, protože je tam Jax, je tam Ryze a hodně štěstí hrát jednoho nebo druhého do kompozice Inside Gears, protože tam je plno stunu, je tam plno CC, je tam outrange, takže jako tam jsou všechny nástroje na to, aby z toho Ryzeho anebo Jax zastavil v teamfight. Takže skrz ty 5v5 úplně nepovede cesta pro Red Tigers a bude to primárně skrz tu lane phase, takže jak říkám, já tu primární win konece vidím v tom roamování do topu, prostě Ryze a Lee Sin. Pušneš midline, sebereš se vervou a jdeš zkusit divenout Trungio nebo získat nějak jinak výhodu pro Champna, ale je možnost i něco zkoušet na tom botu, protože DTG mají tu sílu do early game a když třeba Inside Games si to nepohlídají, tak ten Ryze, který prostě by měl to vyromovat víc než Orianna, měl by schopnej tu hru ovlivnit častěji, tak může ještě trošku zamotat s tou situací na botle. Máme teď krátkou in-game pauzu. Během toho si můžeme dát nějaký procenta, protože my už tady máme ty čistě statistické pravděpodobnosti toho, jak to s jednotlivými týmy bude. Právě podle Foldy Sheedu, například to, že Sinners, že se nedostanou do playoff v 68% všech scénářů. To je drsný. Což je opravdu veliký číslo, děsivý pro Sinners. To znamená, že Sinners mají 32% na to, že se dostanou do playoff, alespoň podle toho počtu jednotlivých scénářů. Brood, že se dostane do playoff, 14%, což je taky docela málo. No a Kryptová, že se dostane do playoff, a to mě překvapilo, tam jsem čekal přes 50%, 45%. To je velmi zajímavý.
Takže tady opravdu Sinners mají velmi příjemnou šanci. To se do play-off dostat. Samozřejmě to, jak jsem říkal, že to je děsivý, tak to jsem myslel právě pro Kryptovu, ne pro Sinners, protože to je právě pro Sinners příjemná statistika, abychom se nepochopili špatně v návaznosti na tu statistiku. To, že se dostanou do play-off Dark Tigers 12% a Inside Game, že se dostanou do play-off 1% a 17 setin. To je samozřejmě velmi, velmi málo. A ten scénář tady není úplně pravděpodobný. 96 scénářů z těch celkových asi 8000. To není jo. Úplně moc a Inside Games tady opravdu tu cestu za zázrakem budou muset začít teď. Je to magické číslo, na který ING teďka úplně jako by neměli myslet. Ti by měli mít před sebou jenom tu hru, krok po kroku, snažit se vyhrát a i když třeba se ty okolnosti nevyvinou, tak aspoň předvíst dobrý výkony na konci splitu, protože pořád čeká nás letní split a je potřeba hledět i takhle dopředu, ale tím by se, jak říkám, ANGčka neměla zatěžovat hru po hře a teďka před ANG stojí teda Dark Tigers, kteří mimo jiné vyhráli ten fan vote na našem Twitteru, kde jste hlasovali, který tým podle vás vyhraje a Dark Tigers. 56% z vás, co hlasovali, tak věří, že zvládnu ten duel, takže jde vidět, že i podle fanoušku je to lehce favorite, ale i pro ANG tam padlo dost hlasů, takže tohle říkám, já očekám docela vyrovnaný duel a už jsme první dvě hry ty šly docela podle předpokladu dneska, bylo to za přejezdy. Třetí hra, tam Brut určitě předčili ta očekávání, no a teďka je to na Inside Games, kteří jsou v nelehké pozici, ale tuhle hru už z toho draftu, jako ten draft ten je sympatický. ING si to hlavně nedělají nějak složitý. Tohle prostě není kompozice, kde jako toho musíš hrozně moc vymýšlet. Tady ten plán je docela jasný. Získat výhodu na botu, hlídat se roamy Ryzeo, jako nějak uhrát weak side, což bude možná ten nejtěžší úkol, ale tady opravdu na ING nemusí nutně nic jako proaktivně dělat. To je hlavně na straně DTG, aby tu hru akcelerovali a pořádně se do toho DTG opřel. Demro začíná na svém blue buffu, stejně tak dělá i Float, takže oba dva jungleři budou páfovat směrem k redku pro jednoho, to znamená páfing do topside, což je tedy Float, který ten páfing do topside může pak podpořit nějakým early gangem nebo minimálně pushem pro Champena, který tak bude pak využívat sílu toho matchupu. To stejné bude platit pro Demra na botu, kam se asi můžou zaměřit hráči Inside Games, kteří si tento matchup, to dvojičku, zvolili právě proti Jinovi, ne tedy proti Bromovi. Vidím tam už teď, že tam máme Hail of Blades na straně Shay, takže tam můžeme zase očekávat toho Lethality Varuse spíš. Samozřejmě Hail of Blades se asi v některých případech dá i na to onit, ale já bych samozřejmě tady nechtěl zase jít do nějakých extrémních scénářů. Tohle by prostě měl být ten Lethality Varus, jak ho známe. Trungy proti Champenovi v tom matchupu, který mě osobně hodně zajímá, protože vlastně jednu dobu jsme se hodně bavili o tom, jak se Gwen strašně těžce panišuje a jak se zdá, jako by prostě neměla ten reálný counter. Ale právě proti Jaxovi, jak už jsme vlastně mohli párkrát vidět, tak to je opravdu těžký. Zvlášť protože ty prostě nemůžeš efektivně skákat dopředu, taky s tím, že Jax má docela lehce spustitelný stun. No a že by tady Float už na levelu 3 chtěl jít do nějakého diveu Trungy. Ten musí mít na pozoru, Trungy se rozhodl velmi dobře jít chunknout Floata. Tady skáče Champion, tohle je run present Champion, utankuje ještě jeden hit, ale Float bude v problémech, pokud to tam Champion neudělal úplně správně. Udělal, Champion to udělal parádně, first blood pro Dark Tigers. A tady to vidíme i v praxi, tohle je ten lock na Gwen, která samozřejmě nehraje flash. No a Champion si tedy se svým týmem připisuje poměrně velikou výhodu, teď i TP výhodu, když je zapušováno. Tady může jít vlastně úplně free recall. Hrozně se mi líbí tenhle play od Dark Tigers, protože hodně týmu, co by udělalo, že by šlo tenhle dive jenom ve dvou. Ale tam bys úplně neměl garantovaný, že ti to vyjde. Pozor ještě, trade na botline. Možná propnutej sun naspátek pro mistře týmu, tam se nedaří. Demro už nabíjá na sumo, ten utíká odem, ale nemá flash. Tady může Demro klidně flashovat dopředu a ještě nemá ten range. Aby našel ten sun a už mu to kolečko vyprchalo, takže sumy ví, že Demro teďka nemá. Rede svůj stun a může to v pohodě otočit, samozřejmě i Staníkovi do šlamana, takže ten flow potom reálně by tam úplně neměl. A ještě abych se vrátil tady k tomu top lane diveu, že většina týmu by to šla jenom ve dvou, že by tam byl Float a s Champnem by divenul Trungyho. Ale Sumi, ten prostě napušoval mid, jako Ryze velice tradičně dělá a prostě jako naběhl do toho topu. A to byl Thiemen dive, takhle brzo, málo kdy to vydáme.
ale zrovna s Ryzem tohle může fungovat a líbí se mě, že DTG o toho takhle šli. A je škoda, že Inside Games Demro pathoval do botside, takže mohl něco získat aspoň třeba na botu nebo na midu, to se úplně nepodařilo. Inside Games, další agresivní trade na botline, že dává hodně damage do Davose. Davos jde do flashe, Ignite tíká, tíká, promise, to vrací zpátky na Nera a tady je Flood, Shea je v problémech a Shea padne, takže to jenom o donatu nakonec si ten kill bere Flood pro sebe. A to je katastrofa pro Inside Games, Inside Games to chtěli něco vytěžit, jenomže tady přišel Flood, ten je si svým Lee Sinem samozřejmě momentálně velmi silný, už má ten whip. No a v rámci těchto dalších fightů, tak tady je prostě vidět i ta síla Jhina, který potom s tím čtvrtým atakem, když to může rotovat, dává strašně moc poškození. No a Dark Tigers se tady ujímají velmi příjemného vedení. Champion tady ještě flash na Trungio, tohle by možná měl trainout jeden auto a tak je to tak a on bude ještě fightit Demra. Tohle byl popnutý Triumph. No a Champion, ten ještě přežije a tohle, dámy a pánové, je průšvih jako hrom pro Inside Games, kterým se už takhle během 6 minut prostě a jednoduše vzdalují ty poslední šance na playoff. Ne, jako tohle není vůbec ready. Dokonce ještě Davos přiběhne na top lane, aby pokryl Champna, kde by náhodou mu hrozil nějaký dive, ale to byl zase pouze sám Demro a Staník ten neměl úplně možnost třeba sem do topu přeběhnout z midu. Ale opravdu ty early game levely vůbec nevyšly pro ING. Za prvé, nepokryli si ten dive, když to je zase výborná práce, že DTG tam šel ve třech. Ale pak asi to hlavní, pozor ještě play na medle, na Sumiho, to by měl být kill. Sumi tady padne, kdo si ten kill odnese, pozor ještě face rush, no Demro je nemá flash, Sumi to přežívá. On žije, on žije, on nemá jak umřít, tady by Demro musel mít Ečko, ale to nedosáhne, protože tohle je popcorn. A Sumi prostě žije, proč ne, že jo? Jako tohle je na rejčky. To je strašně tilting pro Inside Games, kterým to tak extrémně nevyšlo. Že teď ještě místo toho, že hoří o 2000 goldů v 7. minutě, prohrávají 0-4, asi pese jim každá linka, tak ani z té úplně 100% příležitosti nezabíjí i mobilního Ryze bez flashe. Nebo i mobilního, jasně, v uvozovkách, kvůli tomu face rushi, ale yikes. To je dost demoralizující, tenhle play. Staník měl flash a určitě tam byla možnost, že by prostě Staník aspoň investoval ten svůj summoner spell, ale možná ING se snažili ten kill předat někomu, ale nakonec Sumi utíká do bezpečí. Přežívá. A můžeme vidět, že na midlane se samozřejmě dovořil CS deficit kvůli tomu, jak moc Sumi roamoval a Sumi tady prostě řekl, OK, já obětuju svou linku, jenom abych pomohl svému toplanerovi, což tomu podařilo na topu, ale to je důležitější. To, že Ryze prohrával 15 CS, whatever, ale to, že Gwen je 20 CS pozadu a Champion vede i hodně na expy, to je velký problém, protože to se samozřejmě pak přemění v ten pressure na té sidelance, to, že Champion pak třeba bude i solokovat Trungio, nebo minimálně. Takhle tačí na věž, sleduje dokonce i Trungio, který respektuje, že by tam mohl přijít dive, vztahuje se, až mezi soudrou věž, ale Sumi, ten jde na bot. Tohle je Sumi, který letí na Nera, dostává hodně poškození Sumi, ale zase žije, tady je Flood, že musí flashnout, tady by ale nikdo od Inside Games padnout neměl. O pozor, tohle byl velmi, velmi nebezpečný šíp, který ještě proletěl Sumimu kolem hlavy. Každopádně, Trungy aspoň díky tomu, že ví, kde je Ryze, tak si teď zafarmí. Aspoň něco pro něj. DTG z toho nic nezískali. Trošku teda zbrzdili své vlastní tempo. Hlavně ten plán byl jasný. Plán byl zabít jednoho hráče, získat to prio, zapušovat to a jít si pro draka. To by se stejně mohlo povést. Champion teď neskáče úplně efektivně, dostává ultimátko od Gwen. Za chviličku tam bude nejspíš Shockwave na Champena, tady přichází. A Champen by opravdu z toho měl padnout. Je to tak, Trungio zabíjí důležité goldy pro topaře Inside Games, protože nevím, kde by je jinde měl a chtěl sbírat. Takže krásná práce je od Staníka. Teď Inside Games zaroumovali o něco lépe. Demro se navíc pouští do promise, Davos by měl padnout na Shea. Je to tak, Demro bude tradenutý. Takže jeden za jedno, Shea pak není trefený. Posledním hitem už ale jo, Flood netankuje, tohle v pohodě, tohle kick, flash a netrefené kvéčko, Shea to pokazil, shutdown, pardon, ne Shea, samozřejmě Shea to uhrál, Flood to pokazil, já jsem s toho byl tak zmatený, že se mi úplně tady obě jména prohodili, jako, to jsem neviděl snad na kompetitivní úrovni, tohle je veliká chyba od Flooda. Tohle zabolí, to je jeden z těch momentů za Lee Sina, To je přesně to garantovaný kvéčko, který potom kiku máš, ale když ti tam ještě trošku jede, když to netrefíš, tak to je docela ostuda, co si budem. A Flooda znám zrovna jako výborného Lee Sin hráče, ale
Jo, i Mr. Tesař se někdy utne a že to je hodně důležitý moment, protože Float moment freakal a nejspíš by pak i utekl díky tomu triumfu nějaký další deš na Vardu. Nejspíš přežil jungler týmu DTG, ale místo toho rozdáváš kill a nejenom kill, shutdown pro Shale. Takže mechanický pochybení od junglera Dark Tigers. Stojí DTG kill a pořád samozřejmě DTG jsou ve výhodě, protože v tu early game se hodně rozjeli a hodně z těch goldů je teda na top lane. Na Champnovi, který trochu gridil pro toho kraba, kvůli tomu ho našel Staník společně s Trungem a získali ten kill, což Trungu mu pomohlo docela dost. Jako to, že zabili Champna a mám pocit, že tam byla i zapušovaná vlna a Champn přišel pár CS, tak to bylo důležitý a ten deficit stál na této plénie, ale aspoň trošku stabilizovaná situace. Sumy vyklíruje tu level, no tady není vlna, ale i tak to zkouší ANG. To je strašně risky, tohle je tedy stun, který tady od Nerajde, ale jako by se tam vůbec nedomluvili Inside Game, co si jí dělá. Devo zabínera. A tohle je další jako záležitost, co jsem moc nepochopil. Je to druhá hra z těch čtyř, které dneska máme, ve které týmy takhle v early game dělají hodně těžko pochopitelná rozhodnutí. A zase je tam trošku jaksi nedostatek komunikace. Tady jako kdyby Nero prostě měl plán od svého týmu, jako kdyby koloval, jdu, ale jako to nikdo z týmu nechtěl followovat a nikdo mu jako neoznámil, že tam ten tým prostě nejde. Přesně tak, jako velká tunel vize, protože Nero se prostě držel té myšlenky, ten dive by byl dobrý, kdyby tam třeba byla připravená ta vlna, ale Sumy jako Ryze velice dobře dělá, tak clearnul tu vlnu na rotaci dvou spellů a najednou diveuješ bez vlny, diveuješ DTG, kteří mají plné životy a ještě Champion samozřejmě pohotově portil, takže DTG byli připraveni na ten counterplay. A Inside Games tady tvrdě narazili, hlavně teda Nero a jako zase ve výsledku umřel jenom Nero, spálil s Champnovi teleport a dalo to trochu času Trungemu, takže není to asi úplně nejhorší. Jako vyloženě třeba Nero zbyl podvěž a neodezdal střeky. Takže mohlo to být horší, takhle aspoň na takový jako lehký utěšení pro Inside Games. Ale pořád na top lane, jestli se nepletu, tak Champion sebral tenhle kill. Díky tomu má teďka už Divine Thunderer a to je hodně silný checks na sideline Trungy. Ten má zatím jenom Steel Caps a Blasting Wandku, má u sebe nějaký goldy, ale prostě ten rozdíl na FM bude znát. Nero jde do facechecku, ale ona, která sice má flash, ale obávám se, že z tohohle se Nero už nemá jak dostat, hlavně teďka neflashovat. Nero už ví, že osud je spečetěn a Float se odnáší ten na kill a s tím, že DTG můžou navázat i klidně na toho Drakea, který tam je. Nero nemá dobrou hru, tohle je jeho třetí smrt ve 12. minutě, není to samozřejmě úplně jeho chyba, je to spíš dobrý tlak od Flora a jeho dobrá práce. Promis, tak s Florem tady vezmu nějaké pláty, je tam ten Herald, ten by možná měl zamířit na botlane, takže akcelerace pro Jhina. Asi správně, protože Champion ten se tam zatím baví sám. Champion flashoval pryč od Demra se Staníkem. Staník ani názel šokuje, takže prostě Champion věděl, že tam prostě musí do toho flashe jít. No a teď tedy Champion pod tlakem, dobrá odpověď od Inside Games, to je potřeba říct, protože DTG tlačili na botu, ale tam samozřejmě chybí Herald a Champion už je zpátky pod věží. A řekl bych, že pokud tady nebude Staník a Shockwave, že nebude divovatelný, mezi tím navíc Float vede toho prvního draka a Dark Tigers teď odskakují o 4000 goldů. Ve 13. minutě plus ten první drak, to je obrovský lead, to je obrovské vedení, to vedení je hlavně v jungli, to vedení je na botlane. To vedení je všude, kromě midu momentálně. A to jen proto, že Sumy samozřejmě víc roamuje a Staník má prostor tam farmit. Tedy Shea s Nerem posílají svého midaře na sidelinku, jdou sami bránit mid. Ale nebudou to mít úplně jednoduchý, protože všichni víme, jak moc DTG už byli proaktivní, jak bych to chtěli pokračovat. Jasně, mid asi divovat nebudem, protože ten se divuje strašně špatně, jungler je vždycky někde poblíž. Je to riskantní a není tam moc jak utéct té tower range, ale Shea a Nero se nebudou moc úplně vytahovat, protože Sumy ze sidelinky, ten podle mě bude hrozit nějakým realm warpy. Navíc v rámci téhle hry, tak ty ještě, když se podíváš na ten tým DTG, tak oni jako nemají úplně dobrý ten late game scaling do těch fightů. Oni mají jenom Jaxe, kde by tam mohlo pracovat, takže oni to budou chtít akcelerovat a proto jim vyhovuje, že mají prvního draka, sice docela pozdního, ale že ten první drak byl Cloud, je tam možnost potom fightit o nějakou dobrou soul. A řekl bych, že jsou na timeru DTG a musí pokračovat velmi rychle, teď to dělají. Tohle je curtain call, ale tam není úplně dostatek damage. Davos jde do svých stopoček, už fightí dál, Davos tady možná bude tradenutý, ne, je to Demro, který padá na Champena. Poté ale Champion bude tradenutý. Díky Shockwave, Trungy ale musí být na pozoru, tady ještě Deadly Flourish. A Trungy přežívá jen tak. Tohle už bylo docela hluboko.
od ETG. Ale nějaký velký pany se to nedostali. Prostě jeden za jedno a free farmící suby. Hlavní rozdíl je ten, že Staník měl ready svůj teleport a samozřejmě ten používá, aby pomohl zbytku svému týmu. Sumy TP neměl, takže ten úplně neměl, jak se připojit do téhle situace. Inside Games tohle ještě uhráli relativně OK, přijdou pár minionů na botu, ale aspoň Staník teďka může pushovat tu topline, věž. A to tam sbírá plot. Když se podíváme na ten play znovu, tak DTG šli ve dvou docela agresivně, byla tam podpora toho Quartant Callu, Davos koupil hodně času díky té stopwatchce, ale pak ještě Trunk je dobře uchytil Floda, Demro koupil nějaký ten čas, i přestože Demro padl, tak klíčový bylo tohle, protože bez Staníka, bez tohle ANG nic nezískali. Staník výborně vytáhne Chambra, ten už předtím přišel o svůj flash, takže z tohle se to Planar Dark Tigers neměl nějak dostat. Dobrý shutdown, padá na zpátek a je důležitý, že aspoň Staník sbírá ty itemy za Orianu. Tohle je Oriana, která má penebotičky, 300 taky na Dark Seedu a Ludens, takže Staník na tom není vůbec špatně. A je to aspoň taková naděje tuhle hru pro Inside Games, protože my jsme se o tom bavili. DTG nemají teamfight kompozici, DTG mají spíš takovou 1-3-1, snowball se silnýma linkama, ale jakmile přijde na ty prvé pětky, tak to může být obtížnější. A proto je důležitý, aby Inside Games nabrali ty itemy co nejdřív, aby mohl Inside Games vlastně teamfight, protože dokud Oriana nemá dost itemu, tak bude fight nemůže tohle, tak na Davose. Ale Davos je dostatečně tanky, skáče pryč Shockwave. A tohle je Nero, který byl v Rune Prisonu, který umře na Sumiho a hned je tu Realm Warp. Staník a Demro jsou v problémech, tohle ale je Glacier Fissure, která netrefuje úplně dobře a Flot. Tankuje až příliš dlouho, než je Flot, umírá Staník. Došel dalším kill dostane, takže tady tradíme killy. Jeden za jedno, ale předtím už tam samozřejmě Dark Tigers získali dobru 5500 gold teeth. Jde pro ně. A jo, Dark Tigers tiká ten timer právě do toho scalingu Oriany a do dalších nepříjemností. Mimochodem, asi tedy uvidíme nakonec toho Onhitvaruse, protože Shea postavil Gale Force. A nevím, jestli je to rozhodnutí, které reaguje na to, že DTG nemají úplně dost DPS, kromě Jaxe. A kromě samozřejmě Ryze, který nevím, jak bude mít sílu v rámci range fightit potom v late game, protože tam je to vždycky problematický, ale za mě zajímavý rozhodnutí. Asi správný, protože jako Poke asi ti úplně proti týmu DTG nic neřeší, to prostě bude o fighty. A za mě asi OK, nevím, jak to vnímáš ty, a mi se to nezdá jako špatný rozhodnutí, protože když si potom představím ty fighty, kdy by třeba Inside Games za 50 minut na tom nebyly asi tak hrozně, byly by víceméně even, tak zrovna ten Varus a zrovna to DPS tam může dělat ten hlavní rozdíl. Jo, mně se to líbí, protože ANG rozhodně nějaký to DPS se hodí, protože aktuálně máš na to plane Gwen, která na tom není úplně dobře, a hlavně úkol Gwen v těch fightech bude kupovat co nejvíc času v té své mlze, pak máš Volibera, Leonu je frontline, a Oriana není jako úplně ten midař, který ten fight jako vymlátí sám, pokud není nějak extrémně feedla, což se nestalo, Staník je na tom dobře, ale tohle není Oriana, co dá 1 na 9, takže mi to přijde DPS od Varuse, proč ne, je to fajn, a dává ti to i možnost stavět ten Gale Force, což si myslím, že může být item, který úplně zamezí DTG se nějak na to Varuse dostat. Mm-hmm. Prostě DTG, tvoje nejlepší šance bylo, že Lee Sin třeba nějak nakope Shea, anebo Champion na něj nějak skočí, roztočí tu lampu a dá mu stun, ale najednou, když ten Varus kromě flashe má ještě Gale Force, tak opravdu dostat se na Varuse by nemělo být možností pro DTG, pokud to Shea v tom fightu zahraje dobře. Takže já s tím souhlasím, myslím si, že tohle je ta lepší cesta pro Shea, zvlášť s tím, jak se ta hra bude vyvíjet, protože ANG aspoň jako stabilizovali tu hru, a i když ty fighty pro ně nevychází teďka úplně nejlíp, tak zase se ta hra jako úplně nezroutila. Protože v jeden moment to vypadalo jako fakt špatně, hlavně té early game, kdy prostě Inside Games umírali na botu, dostali dive na topu a výhoda je pořád obrovská, jako je to 5000 goldů v 19. minutě, ale jde vidět, že Inside Games to trochu stabilizovali, trošku se jako nadechli a udělali krok zpátky. Teďka víc respektují to, co DTG dělají, a zatím se jim daří aspoň to držet. Jakž takž po kontrolu jsem zvědavej, jak efektivní bude ten Jackson split push a ten Ryze. Jak DTG budou hrát kolem těch sidelinek, protože jsou tam double teleporty, je tam Realm Warp. A bavili jsme se o tom, Ryze a Jax budou hlavně efektivní na těch sidelinkách, ne v team title. Teď tady push turret po celé mapě. Dark Tigers jsou aktivnější, budou dokonce i tu midovou. Znamená více odemykají mapu v době, kdy už za chviličku budeme fightit o ty velmi podstatné draky. I proti té Ocean Soul. Tak je mimochodem lepší ten Onhitvarus, protože samozřejmě to bude do fightu, to nebude do toho Pouku, který pak bude dohealován. Což je za mě další.
možnost, která je fajn. Myslím, že to udělal Shea na základě rozhodnutí toho, že se mu úplně nedařilo v rámci té lightning fáze. A je to lepší, než prostě stavět toho Pougarose, který pak moc nefunguje, který je prostě behind a moc damage nedává. A radši si říkat, hele, tak buď to prohrajem, anebo to pak dotáhnu na ty tři itemy a tam budu relevant. Tam budu relevantnější než ten Pougarose. Takže za mě prostě OK, Inside Games teď hledají nějaký dive, který by měl jít na Ryze. Staník tady toho Ryze hledá, já úplně nevím, jestli tam měl vizi, podle mě tam neměl, ale zase kdyby to obcházel stama, tak tam možná by měl. Takže nejsem si úplně 100% jistý, ale podle mě spíš měl, Staník to podle mě viděl, ale nebyla tam ta waveka, bylo to risky. Je to pořád Ryze z Rune Prison, ale tady spíš čekají na teleport hráči Inside Games. Jenomže Sumi teleport nemá, má ho champion a ten je na botu. A nebo na příchod, o tady už je Float a Deimos. Teď se tady potkají teleport, je hned reakcí Sumi. Tady jde dopředu, Soulflare padá, Curtain Call je otevřený, tohle je hrozně risky pro Champena. Ten by měl aktivovat Counter-Strike každou chvíli, Flo dokonce skáče dopředu a tohle je nakonec výhoda pro Inside Games, Run Warp. Ale to fightu jde, ale tady Staník může zúřadovat, má pořád připravenou svoji kouli, tohle je trade, jeden za jednoho. Jako pokračování toho fightu, jinak samozřejmě lepší pro Inside Games, protože umřel Deimos. Zajímavý follow-up od Ryze, který nebyl teda úplně supportovaný. Tyndall Tigers. Další hodně zvláštní rozhodnutí ve fightu, který teda končí nakonec na nerozhodnosti obou týmů, protože pak ani jeden z těch týmů moc nevěděl, jestli se fightí dál nebo ne. Jo, bylo to hodně zajímavý start, protože Inside Games měli tu výhodu asi toho překvapení, protože oni se tam schovali u těch kragů a DTG to úplně neočekávali. Pak sami ANG a úplně si nebyli jistí, jestli engagenout tu dvojici hráčů DTG a nebo Sumiho, který tam pak probíhal z kostu toplane. A mohl to být trade jeden za jedno, to by bylo OK. Pak se teda DTG jako těžce nedohodli, protože Sumi tam vletěl sám v ultimáce a dorazil Demra. Jako tak tak, ale pak prostě padl a odevzdal kill Inside Games. A ANG, vzhledem k tomu, že jsou po záru, tak jakýkoliv trade i kill za kill je prostě war. A když takhle ještě ANG sebral kill navíc, tak to je velká paráda. Oba topaři taktéž použili svoje teleporty, což si myslím, že spíš bude vyhovovat DTG, protože ti teďka třeba můžou hrát víc na sidelanky a pro Trungio není tak jednoduchý se připojit do toho teamfightu, protože tam on chce mít za tu Gwen, no a pak Champion má Hallbreaker. Ten chce prostě sedět na sidelance a tlačit, ať už tam přijde kdokoliv. No ale Staník už na ní nabíhal, nicméně Deimos a Champion se zavčas stáhnou. Naopak DTG teďka zkouší tlačit třeba na botu Sumi, je to dvojitimový Ryze, takže i Sumi přetlačí Trungio. Zkrátka Trungio teďka není úplně prostě dostačujícím soupeřem pro jednoho nebo druhého soulanera DTG, takže to cesta vede skrz sideline a potřebuji vidět, aby DTG spíš než jít do nějakého jako random fightu bez plánu, tak aby si setupli tu mapu trošku, prostě roztáhli. Inside Games využil ten Realm War a prostě hráli do těch silných soulanerů, které oni aktuálně. No je tady vidět, že opravdu je to duel dvou nejméně úspěšných týmů, co tady Vidpoint Masters máme, protože není tady úplně nějaké dodržování plánu, jsou tady nějaké zajímavé rozhodnutí v rámci buildu, kdy tady pořád nevíme, my jsme tady dali nějaký pohled, nějaký názor na to, jestli to bude dobrý, jestli to nebude dobrý, ale samozřejmě reálně nevíme. Uvidíme podle toho, jak se ta hra, ty fighty pak budou vyvíjet. A hlavně není tady žádné rozšiřování výhody od Dark Tigers s Realm Warpem, tam mohli už několikrát řezat těch silných soulinek, já s tím absolutně souhlasím, to tam mělo přicházet. Místo toho tak nějak kroužíme, čekáme na ty draky, Inside Games mezi tím chtějí být proaktivní, chtějí získat ty odchyty. Dobré pro ně je, že dostávají Staníka do hry. Jeho Oriana tak momentálně má těch 260 CS. Už tam má Seraphs a dalších fightů bude dávat neskutečný pecky. Takže to je pozitivní. Mimochodem Staník šel pro ten Tempest, to znamená do těch postav, které opravdu nestaví magic resist. Kromě tedy Floda, který šel pro ten mov Malmortius, tak bude dávat opravdu hodně velké poškození. Tam jakmile dostane damage Jhin nebo Champion, tak tohoto je přes ty Merkurky bude dost bolet. Inside Games to zkouší, samozřejmě mají oni dva ruse, tohle je odpověď to DTG, tam jde dopředu Realm Warp. Nakonec byl odvolaný. Myslím si, že Inside Games se toho nemuseli možná bát, protože tam mohli položit prostě jenom hrozbu Shockwave s tou Orianou a třeba to zkoušet dál. Takhle Inside Games jenom nechávají Soul Point a veliký tlak na sebe. A jako přijde mě, že ANG tady stala situace, může získat něco víc. Je vidět, že možná Inside Games se ještě necítili úplně na ten teamfight, protože pořád ty power spikey tam nejsou. Všichni hráči na straně DTG už mají
ty dva itemy a do toho Davos má loket. Inside Games ti neměli dvoj itemový power spike v jungli, tam je to docela jedno, ale Gwen nemá dva itemy, to je důležitý. A ani Nero nemá svůj mythic, což by mohlo hrát velkou roli. Teďka by to hodně záviselo na tom, co v tom fightu vytvoří staník Kishea. Takže ten fight by asi byl hratelný, ale pořád je vidět, že ING si říkají, radši ne, ta výhoda je furt velká. Mm-hmm. A pokud ještě budeme dál hrát, tak jako jsme hráli těch posledních 10 minut, tak najednou těch 5000 nebude znamenat zas tak moc. A jakmile tam bude 3 itemový Varus, 3 itemová Oriana, tak to už myslím, že to budou ty velký power spiky. Teďka už Varus, Oriana můžou fightit. Není to jako bůhví co, ale je to slušný. Na těch 3 itemech to už bude stát za to. Protože hlavně, i když staník má ten London Stampest, tak DTG, to je něco, co zase pochválím, co se týká té itemizace, tak mají 4 Merkurky. Merkurky, výborný item do kompozice ING. Jsou tam 4 šampioni, co dávají magic damage. Vlastně 5 šampionů, co dávají magic damage. Takže zredukuješ všeho. Stun od Volibera, je tam ultimátko od Varuse a samozřejmě Leona. Všechno ACC je redukovatelný. Tenacity, kterou Merkurky poskytují. Takže výborná volba botiček. Pro mě jsme Swiftnessky to samozřejmě taky. Dává smysl na Jhina, ten úplně nepotřebuje Merkurky. Jhin je dost mobilní a má ten range, aby se udržel strašně daleko. Takže ty Merkurky budou hodně pomáhat na DTG v těch teamfightech. A co ty sidelinky? Jako řeknu to znovu, ale to je ta hlavní win kondice. Pro DTG najednou ale nastává ten problém, kdy samozřejmě Sumi už třeba není dostatečně silný, aby přetáčel staníka. A jakmile staník dostaví tu void stav, tak si myslím, že ta Oriana docela spolehlivě bude porážet toho Ryzeho. Zvlášť, že ten Ryze do toho tank buildu, jo. Tak Sumi jako vydrží, ale prostě staník bude mít dost damage na to, aby vyhrál tu 1v1. A champion nám teda musí něco ukázat, protože do toho Jaxe bylo investovaných hodně zdrojů. Jako DTG vyvinuli plnou úsilí, aby ten Jax byl silný a mohl na té sideline dělat peklo Drungimu. Ale zatím je to Drungi, který jednou svoje dva itemy, teďka ten rozdíl na top lane není zas tak nějak relevantní, to je jenom pickaxe a no magic mantle navíc. Takže Trungy jenom prohrává o level, ale tak ven je v pohodě použitelná, champion ji asi jednoduše nedivne. A DTG jako musí začít vymýšlet něco kreativního, jinak se obávám, že jim ta hra jako pomalu, ale jistě bude utíkat. Jo, ne, tady jako Inside Games jsou v klidu, prostě Darteggers vedou o 6000, ale nic nedělají a Inside Games jsou v klidu. Jasně je tam ta Soula, ale tak jako zase jsme u toho, na ta Soula prostě to není jako úplně win kondice, ta už Soula jako je silná, to jo, ale tam prostě stačí, když Inside Games budou dobře itemizovat a pro Darteggers to nemusí znamenat moc. Jako mně se samozřejmě ta Soula do téhle hry docela dost líbí, protože zatím teda Inside Games ty daně prostě neplatí, jako by nepočítali s tou variantou a to by se jim mohlo vymstít. Ale nějaký podstatný problém to prostě za mě zatím není. A ten scaling samozřejmě na straně Inside Games pro tu Orianu bude velmi, velmi příjemný. Ale teda ta jako absence proaktivity od obou týmů tak je opravdu zarážející momentálně. A prostě čekáme. Čekáme do toho posledního fightu, týmy do toho vkladají naději. Já se jako chápu, že chtěli se dostat na dvojitemové Varusy. Jsou tam velký paruspek, jo. Teď chápu, že se chtěli dostat na tu Orianu, co už má aspoň 2,5 itemu, ale jak říkáš, jako teď je tam flipnutý Fimbulwinter pro Force of Nature, pro Ryze, který bude teď absolutně nesmrtelný. Jsou tam 3 itemy pro Jaxe, který navíc s tou itemizací zase proti té AP damage bude absolutně nesmrtelný. Jsou tam 3 itemy na Jhinovi. Jako tohle, jestli chtěli Inside Games vyčekat, tak je to samozřejmě problém. Za minutu tam bude bitva o toho draka a jako za současný situace, kdyby Inside Games měli kompletní informace a probrali to, tak tohle je prostě drak, který ho jako pouštíš, protože tam nemáš jak vyhrát fight. Yep. Jedna dobrá shockwave, OK, void stav dokončena na staníka, OK, klíčový item proti tému magic resistu, kterého je tam opravdu hodně udar Tigers. A to je strašně těžký. Champion má teleport. Demro vypadá, jako by tu chtěl zkusit tohle odchyt na Flora, ten flashuje shockwave a pozor, najednou ta naděje tady je. Pro Inside Games, pokud by tady chytli Promise, Demro vypadá, že by to chtěl zkusit Promise, ale má flash a hlavně je s ním trpělivý, flashuje až teď. Tohle je curtain call a teleport od Sumiho, teď sledujeme, kolik Sumi bude dostávat damage, je opravdu velmi, velmi málo. Sumi mezi celým týmem ještě flashuje po staníkovi, najednou jsou to Dark Tigers, kteří ženou Inside Games pryč. Demro bude v problémech, Champion je absolutně nesmrtelný, double kill pro tohoto Jaxe, tohle je ještě kill pro Sumiho. A Dark Tigers tady nejspíš právě vyřadili Inside Games z playoff Masters. DTG tady rozebrali Inside Games jedno po druhém, 4 rychlé killy, zatímco DTG nepřišli ani o jedno z hráčů. Krásný double TP flank od Champna, od Sumiho, Realm Warp, ten ještě urychlí konec tady téhle hry, protože chudák Nero
ten už může jenom koukat, jak padají jeho Nexusové věže, koupí trošičku času, ale to samozřejmě stačit nebude. Dark Tigers jdou na 4 výhry, dotahují na Team Sinners a na Team Brood a z Inside Games se bohužel po téhle hře musíme rozloučit, ne pro celý split, ale co se týká nadí pro playoffs, protože na ty už ANG nedosáhnou. A Inside Games tedy bojovali statečně, čekali, snažili se scalovat, ale pak přišly ty power spiky, pak přišly ty tři itemy a Dark Tigers to věděli. Oni to velmi dobře věděli. Do toho fightu se nechtěli dostat úplně z jedničky, ale jakmile tam nebyla Shockwave, jakmile tam nebyly ty flashy na Volibearovi a ty iniciační možnosti, tak se řekli, OK, teleporty, jdeme do toho fightu. Ten fight dopadl parádně, ten fight prostě vyčistili. No a Dark Tigers na to pěkně zamotali, protože teď je tam u toho čtvrtého místa neskutečný přetlak. Inside Games, tak ti jsou venku, ti už žádnou šanci nemají. Musíme samozřejmě ještě ocenit, že Inside Games prostě v každé té hře bojují, že tam občas ty záblesky jsou. Tohle byla tak trošku zvláštní hra i ze strany Dark Tigers v některých momentech, to musíme říct taky, ale Dark Tigers ti prostě bojují dál a tohle je velmi důležitá hra pro to, abychom se mohli klidně dočkat velmi, velmi napínavého finiše až do posledního kola. Určitě, vypadá to tak, DTG. Tady díky téhle výhře jim to dost pomůže, protože samozřejmě tohle, co se týká těch původních papírových předpokladů, hlavně jak DTG úspěšně odstartovali tenhle split, tak my jsme čekali, že třeba ING jim nebudou až tak velkým soupeřem, ale tady DTG velice důležitá hra, zvládají a teďka samozřejmě drží ty svoje naděje pro playoffs naživu. Ještě co se týká té samotné hry, tak škoda, že ING asi nehrál dost proaktivně, protože OK, early game ta byla hodně bolestivá a pak ING chvilku už na tom nebyly vůbec špatně, ale Inside Games v podstatě nechala DTG nasavrýlovat tu perfektní situaci, protože Champion šel na top lane, tlačil tam za toho Jaxe a najednou ANG si řekli, OK, to je naše šance. Champion je na top lane, sumy na sidelince, teďka engageneme. No ale jakmile tradeneš Oriana ulti a Volibear ulti za Lee Sinu flash, jo, to se ti prostě nevyplatí. Najednou tobě chybí do toho automátky, to, že Lee Sin nemá flash, to nikoho nezajímá. No a o co hůř, tam přišel krásný double teleport flank dozad. Sumi a Champion se dostali za Inside Games a když to byl 5v5 fight, tak to nebyl ten standardní 5v5 fight, ve kterém my bychom favorizovali ANG. To by bylo, že prostě kajtíš toho Jaxe dozadu, pohlídáš toho Ryzeho, protože to má krátký range. Tohle byl prostě flank, který si musíš pohlídat proti takové kompozici. To je fakt, který ti nevyhovuje, protože najednou imobilní Oriana a Varus, tak mají za sebou Jaxe, který je jako docela nesmrtelný. A stejně je takto Ryzeho a ti pak prostě byli rozebrání. Takže dobrý teamfight, dobrý setup od DTG, ale ING to asi nejvíc uteklo v té adligy. Protože jako DTG si sáhli na dost velkou výhodu a potom už se to ING hrálo hodně těžko. Jo, ta šance tam samozřejmě byla, ale pak já jsem na to i narážel. Opravdu tam chyběla ta proaktivita, chyběla tam ta větší snaha a pak tam přišly ty tři itemové power spiky. Ještě jak si narazil na ten poslední teamfight, tak jako Ryze a Jaxe tam byli prostě nesmrtelní. Oni tam nemohli zemřít, Ryze nikdy s tím Fimbulwinterem a Jaxe na těch třech itemech, který tam navíc měl ten Vicent, tak opravdu proti tomu AP damage byl prostě úplně imunní, ještě s ultimátkou, s Counter-Strikem, který tam blokuje strašně moc z týmu Inside Games, tak prostě opravdu tam nebylo vůbec co dělat. No a Dark Tigers nám tedy zamotávají moc pěkně tu situaci v rámci celé vlastně soutěže, celých playoff. A já si tak říkám, jestli ta šance postupit je reálná. Řekl bych, že asi možné favorizují úplně nejméně ze všech těch týmů, co tam teďka jsou v té vyrovnané pasáži. Ale když budou vyhrávat tyhle složité a tyhle těžké vyrovnané hry, tak samozřejmě ta možnost tam bude. Je ale potřeba dát step up v midgame. Je potřeba v té midgame hrát trošičku proaktivní. Tady asi chápu, že nakonec to byl dobrý call, protože prostě čeká na ty tři itemy a jim nic neutíkalo. Draky měli pod kontrolou. Mapu měli pod kontrolou, ty sidelinky hrály, mimochodem sidelinky jsou asi, nebo hrá tu 1-3-1, tak je možná v kompetitivu za mě asi nejsložitější ze všech těch kompozicí, které se dají hrát. Je to nejtěžší na koordinaci, na timování teleportu, na ty linky, hlavně na komunikaci, kdy potřebuješ přesně vědět, kde je enemy tým, aby tě nenaháněl po těch sidelinkách a neodchytával právě ty sidelinery. Ale Dark Tigers to tady docela zvládali potom, takže tam bych řekl, že pochvala určitě na místě. A vládli importi. A my jsme se teda reálně nedozvěděli, jestli by nakonec fungoval ten build na Varuse. Já jsem to tak trošku potom podezříval, že i v rámci toho damage, co by to dávalo, tak kdyby měl aspoň Krakena, tak jasně, riskoval by víc tu smrt, ale třeba by to udělal víc. Ne, já furt nevím, co se o tom mám myslet. Jako, jo, je to, byl to plán, podle mě to byl jako plán B hlavně. Podle mě to byl plán B a těžko říct to. A tak velký problém v téhle hře byl hlavně, že když máme klasický matchup teamfightící proti split push kompozice, což rozhodně tady tenhle draft byl, tak ta teamfightící kompozice kontroluje Drake.
To je vždycky důležitý. Prostě chceš hrát na tu soul a ať už ta Ocean Soul a tuhle hru nebyla vůbec špatná. Protože v téhle hře ty fighty by byly docela dlouhý. Jo. Máme tam prostě Tanky, Jaxe a Ryzeo a jeden tým nemá jako potenciál prostě vyloženě jako vypnout enemy tým. Tady nejsou prostě žádný šílený jako bomba, komba. Je tam Shockwave, ale to by nemělo stačit na to, že to instantně vyhraje fight. Tohle by byly relativně tálý fighty, kdyby ta Ocean Soul měla velkou value, ale prostě Inside Games, Weakside top lane, Gwen dostal potrestáno, dobře, to je blbý, ale pak ING měli vyhrávat na té botlane. Pokud to z toho úsilí nevyvinuli moc, aby zachránili Trungeho a aby tu top lane vlastně překousli a zvládli víc pohodě, což je úplně nepodařilo, Trunge byl docela dost behind, pak to vyústilo vlastně v celý tam napřed, co byl champion, tak aspoň side game se měli setupnout něco kolem botu, to se nedařilo. Tam ING umřeli taky hrozně hloupě na předvídatelný gank od Floda, protože oni viděli, že Flood začal na botside, pak šel do topu, tam dali ten 3-man dive a pak jasný, že Flood půjde reset, půjde znovu do botside, ale v ten moment inside games byli vytažení po tenemi věží, neměli tam svýho junglera a najednou dostali potrestáno od Floda znovu. Flood v podstatě v early game ganknul top, divenul, zabil Trungeo, přišel na bot, zabil enemy botlane a to byl ten spouštěč, to je nepovedené early game. Do téhle pozice by se ani nikdy neměli dostat a pak jako sbírali nějaký ty drobky do té mid game, ale už to nestačilo, ty první levely těžce nevyšly. A chci pochválit, jak DTG, hlavně v té early game, později si nemyslím, že to bylo úplně nejlepší, ale hráli s tím Ryzem, protože Sumi, jako fakt ten 3-man dive v té třetí minutě, to se jen tak nevidí, ale DTG moc dobře věděli, co s tím Ryzem musí dělat a hlavně v té early game to ukázali. 100%. No a my tedy zatímco čekáme na akci, a máme ji tady, Mastercard akce zápasu právě teď. Mezi celým týmem ještě flashuje po Staníkovi, najednou jsou to Dark Tigers, kteří ženou Inside Games pryč. Demro bude v problémech, Champion je absolutně nesmrtelný, double kill pro tohoto Jaxe, tohle je ještě kill pro Sumiho a Dark Tigers tady nejspíš právě vyřadili Inside Games z playoff Masters. DTG tady rozebrali Inside Games jedno po druhém, 4 rychlé killy, zatímco DTG nepřišli ani o jednoho z hráčů, krásný double TP flank od Champna, od Sumiho, Realm Warp, ten ještě urychlí konec tady téhle hry, protože chudák Nero, ten už může jenom koukat, jak padají jeho nexusové věže, koupí trošičku času, ale to samozřejmě stačit nebude. Dark Tigers jdou na 4 výhry, dotahují na Team Sinners a na Team Brood a z Inside Games se bohužel po téhle hře musíme rozloučit. No. Ne, ještě ING uvidíme samozřejmě rád, ale bohužel ty šance na playoffs s touhle prohrou pro ně mizí, ale jak říkal pořád, ING jako bojovali a šlo vidět, že ještě budou potřebovat trošku času, aby se sehrály. Myslím si, že ty kvality jsme v té sestavě rozhodně vidět mohli. Já bych asi hlavně chtěl vyzvednout tomu jungle duo, Staník a Damro. U botlane a u toplane tam bych, dejme tomu, měl své pochyby, kde si myslím, že jak Shea a Nero i Trungy často nestačili na svoje oponenty, ale zase, jako nechci jim tady vyloženě sypat popel na hlavu, protože to je věc zase, která může být ovlivněna i tím, jak hraješ týmově, tím, že se ještě musíš trošku sehrát, najít tu správnou vlastně cestu, jak chceš tu hru hrát. Takže mě by vůbec nevadilo, kdyby ING si udrželi tu stejnou sestavu i do léta, aby jsme ještě viděli víc od téhle party. Nicméně DTG tedy drží naživu jejich naděje na playoffs a bude to ještě hodně zajímavý. Rozhodně. Tak kdyby tam byla nějaká koncepční práce, tak třeba se právě za tu dobu posunou, takže jim to může pomoct. A teď jim zbývá taková ta hodně zajímavá role a to, že můžou překvapit a ještě míchat právě těmi postupovými šancemi ostatních týmů. Dámy a pánové, díky moc, že jste sledovali další nálož toho nejlepšího, co tady můžeme vidět na československé scéně. Hrozně moc si toho vážíme, že jste nám věnovali váš čas. Jestli nás chcete podpořit a poděkovat nám jako Hitpointu, sledujte nás na sociálních sítích. Jestli chcete podpořit nás komentátory nebo nám klidně napsat, tak tady Twitter, Instagram, vidíte to dole, budeme moc rádi. No a my už se s váma rozloučíme. Samozřejmě ještě přijde Ondra a jeho rozhovor a budeme se těšit ve čtvrtek, pátek, sobotu, neděli, čtvrtek máme opět Hitpoint Masters, pátek, sobota máme LEC, neděle máme druhou ligu Hitpoint Challengers. Jo, díky moc, mějte se krásně a děkujeme za vaši podporu, užijte si rozhovor a uvidíme se ve čtvrtek.